Ale to je teda posledních třeba 8 let, jako. Jo. No, předtím to bylo normálně vyhalo krásně. Hi guys, it's Teresa and welcome to my channel. In today's video, we're gonna talk about moving and all the vocabulary and phrases related to this topic through short story. Let's begin. Tento víkend se stěhujeme ze čtvrti Vinohrady do čtvrti, která se jmenuje Letná. Obě čtvrti jsou v Praze. Jak můžeš vidět, náš byt je skoro prázdný. To znamená, že tady není skoro nic. Naše věci jsou v krabicích. Tohle je papírová krabice. My máme asi 50 papírových krabic a všechny věci dáváme dovnitř. Balím. Balit, to znamená to pack. Balím jogamatku do krabice. Tenhle byt je nevybavený. To znamená, že tady není nic. A my si všechny věci a všechen nábytek bereme s sebou. Teď je musíme zabalit do krabic a potom je zase musíme vybalit z krabic. Důležité předměty na stěhování jsou izolepa, nůžky a krabice. Nejdřív otevřu krabici a potom zavřu krabici a zalepím ji izolepou. Potřebujeme převést rostliny. Máme malé auto a nemáme dost místa pro všechny rostliny. Nahoře dobrý? Nahoře dobrý. Takže jsme si pronajali malou dodávku a do dodávky dáme všechny rostliny. A o víkendu, když se stěhujeme, tak jsme si objednali stěhovací firmu. Stěhovací firma je profesionální společnost, která stěhuje všechny krabice a všechny nábytek a která to všechno nese, protože ty krabice jsou těžký, jsou hodně těžký. A proč se stěhujeme? Protože milujeme Letnou a je to naše oblíbená čtvrť. Tam jsme bydleli předtím a chceme se tam vrátit. That's it for this video. Let me know how you feel about moving in Prague and how was it for you to move to a new city. If you like this video, give it a thumbs up and share it with your friends who want to learn Czech. Thanks for watching and I'll see you next week. Ciao! Ale akorát, když to bude.